Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Mafie 2. A jak jsem slíbil, tak pokračujeme hned další den po tom, co vyšlo poslední video. A my se ocitáme u Vita v bytě opět. Já opět vemu do ruky ovladač a budeme pokračovat tím, že opět zvedneme telefon. Klasika, jako vždycky. Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon. Barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kuřelku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovi Martim. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho ožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu? Vito, musíš sem přijet a odvíjí si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. Tak, budeme muset vyřešit Joe'a, protože ten se někde nalejvá kvůli Martimu, který v posledním díle to bohužel odnes, to jak jste mohli vidět, pokud jste koukali. A já si na sebe hodím nějakou... Já si na sebe hodím tohle. A jelikož nás zbudili uprostřed noci, tak se nedá nic dělat. Budeme muset vyrazit. A doufat, že Joe tam nevyvede nějakou volovinu. Co děláš? Nevidím, že jedu. Jo, to je magor. Tak. Tady mělo to AIčko celkem problém vyřešit tuhle situaci, kdy jsem jel do cesty. Ale to nás nemusí zajímat, to taky bylo. On ten Barbie měl být ten vár, jak jsme tam kradli to auto, pokud si dobře vybavuju. Takže je to vlastně za rohem. A my bychom tam měli být... Ruci prdel. Tak zaplatíme pokutu, no. Já se tady s nima nebudu nahánět. Ale pánové, já budu muset dát pokud. No, dobře, no. Tak už můžu jít? Už vás tady nechci vidět. Já vás taky ne, a můžete vypnout tu sirénu, celkem je to sere. No. V který jiný hře tohle je, abyste si mohli nechat dát pokutu, když vás začnou hodit policajti? To je snad opravdu jenom tady v Mafii. No a my jsme tady. Tohle je ten bar. Takže já bych to tady asi takhle zapíš. Úplně bez skrupulí na chodníku. Viděli jste, že peněz máme dost. Máme na pokuty. 10 600 dolarů skoro. Podíváme se, co to tady Joe vyvádí. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě snít maso o tě, ano? Dal jsi spát panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? No, pustím vás ven. Na tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu.
kurva, ty jsi úplně vyděbaný, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři kurva hubu, ty ožralo, a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. No, to není úplně... úplně OK situace. Podařilo se nám tady, respektive Joeymu se podařilo pěkně... se tady vyčistit. Neplánovaně. A určitě si toho někdo všimne, takže... my bychom měli celkem rychle vypadnout. Cože? Ale když to mělo vylomený kolo vpravo vepředu. Ne? Teď to tady bylo. Viděli jste to, ale ne. Teď to bylo... to můžu si do toho nasednout, nebo ne? Co mám dělat? Aha! Já musím naložit toho chudáka tady. Tak pojď, chlape. Joey neměl svůj den, hold si to odsral ty, no. Co se dá dělat? Tak. Šup s černochem do Indiána. Tak. A můžeme vyrazit. Děláš si prdel. Proč je tady tolik policejních aut na, na minimapce? Kdo mi to vysvětlí? Myslím, aby je nenápadný. Jedeme, jedeme. Ty vole, pánové, vám to trvá, já tady nechci stát vedle těch policajtů. Co se stalo? Ty vole, jdou po něm dámhle po borcovi. Já to vemu asi pryč, tady nebudeme čekat. Sakra, oni si nás ale všimli. Ale nikdo nás nepronásleduje, takže pohodě. Povida. Musíme se odsaď dostat nějak nenápadně. Takže zbytečně nevyvolat nějakou honičku nebo nějakou nehodu. A odvez Joe'a domů? A co budu dělat s tou mrtvolou, sakra? No, uvidíme. Uvidíme, tuhle věci si opravdu nevybavuju vůbec. Já jsem to opravdu hrál už před nějakým časem, jak už jsem říkal v předchozích videích. Tak některý ty myslím je opravdu přijdou, jak bych je hrál poprvé, protože už je to opravdu nějaký čas. A jenom tak pro zajímavost, co jsem se dočetl o Mafii 2, pro ty z vás třeba, kdo se o to trochu zajímáte, tak Mafie 2 vyšla v srpnu roku 2010, takže už je to, 8 let, co je tato hra venku. Ale původně ta hra byla hotová už v březnu. De facto vlastně skoro půl roku před tím, než oficiálně vyšla. Ale vydání bylo odsunutý kvůli... nejdřív kvůli tomu, že v březnu toho roku vycházelo spousta velkých her. A marketingové oddělení nejspíš 2K Czech se bálo, že by hra zapadla mezi ostatníma titulama. A tak hru odsunuli, jenže v červnu toho roku
začínalo mistrovství světa ve fotbale a reklama v televizi by byla hrozně drahá. Tak se hra odsunula ještě kousek a nakonec vyšla opravdu až v srpnu 2010, i když vlastně byla už skoro půl roku ready, což je taková zajímavost, která vás možná potěší. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. No, mě se nemlouvám, kámo. Prostě mě zítra zavolej. Jo, budem dělat, že se to nestalo. Zbav se těla a buď diskrétní. Takže co? Takže to hodíme do vody asi, ne? Zbav se těla a buď diskrétní. Nebo to rozstřílíme někde na hadry. Aby to vybuchlo, že jo? Přece jenom z vody by to mohli vytáhnout. Jakože i s tou mrtvolou celkem v pohodě, tak já si myslím, že když to zavezeme někam tady do záru, kde nejsou lidi. A tam to někde hezky rozstřílim. Tak by to mělo úplně bohatě stačit. Aspoň teda doufám, no já nejsem jistý. Mohli bychom to, jak jinak bychom to vlastně zničili? Můžeme to hodit do vody, celý to auto. Jestli vůbec z toho jde teda vyskočit za jízdy, abychom to byli nějak schopni, nebo bychom to otlačili do vody, že jo, to by asi nebyl problém, ale... Další způsob je rozstřílet to, no. A my bychom u sebe nějaký zbraně snad měli mít, takže... Ty vole, fakt ty auta nebrzdí. No. Odvezem to tady do té průmyslové části a zároveň ale se tam potřebujeme dostat, takže bychom měli najít někde, bylo by dobrý, kdybychom to rozstříleli a zároveň tam měli nějaký zaparkovaný auto, abychom mohli odjet. A pokud se nemýlím, tak když to tady vemu dál, to tady mému po cestě dál, tak bych měl dojet do toho na ty jatka, ne? Nebo to bylo jinde? To bylo tady, ne? Na ty Klementého jatka a tam by mohlo být něco zaparkovaného. Ne, tady je ten... Jo, tady taky se jako řešila jedna mise, ale... To není úplně to, co jsem myslel, že najdu. Já nechci běžet až na zpátek, že pěšky. To opravdu nechci. Takže já bych potřeboval nějaký zaparkovaný auto. Ale tady asi nic nenajdu. Schválně mi napište do komentářů, jak jste tuhle mesi vyřešili vy, pokud si to pamatujete. Protože mě by to opravdu zajímalo, jak rychle, efektivně vyřešit tenhle problém, který nám tu nastal díky Joeymu a jeho chování v baru. No, ale já opravdu nechci běžet pěšky, takže... Zavle. Výborně, hodně jsem toho viděl. Já vám pustím asi nějakou hudbu. Protože tohle asi chvilku zabere, než najdu opravdu nějakou smysluplnou lokaci. Tady jsou auta. A tady sice jsou auta, ale už je to celkem v civilizaci. I když... Tady, když to rozstřílím za rohem. Kdybych měl nějakýho molotova nebo granát, to by to bylo jednodušší, no. A tamhle mi to ukazuje na mapce nějakýho policajta. Sakra. No to je jedno, zkusíme to. Prostě a jednoduše rozstřílet na cucky. Tamhle jsou lidi.
Ty kráso. Já to asi odvezu ještě kousek. Zbav se auta, že jo? Tam nebylo zbav se těla. Zbav se těla. Že bych ho mohl jako vyhodit z toho auta? Bych nemusel zničit celý to auto, že jo? Ne, vlez do auta. Počkej, vlez do auta. Já to dostřílim, mě zajímá, co ta hra na mě vymyslí, jestli to bude fail, anebo jestli mi to uznaj. Nebo do nádrže, jo? Nepodařilo se ti splnit úkol, i když to auto i s tou mrtvou vylítlo z vzduchu. Děláš si ze mě kozy? Ježišmajera. Námhle tu je, aha. Tak si to dáme ještě jednou, no, dámy a pánové. Hold, to odvezeme znova Joe'a. Nechápu, proč tam není někde checkpoint ještě na jiném místě, ale to nevadí. Podvezeme Joe'a domů. A co uděláme s tím autem? Hodíme to do vody, no. Hodíme to do vody. Nic jiného mi nenapadá. Tentokrát si mě všimli teda brzo, borci. Jo, si prdel. Děláš si prdel. Fízle pojebane. Tak se budem přetlačovat, no. Vystupte prosím z auta, pane. Ani hovno, kámo. Nemám to v plánu, ale nechám vystoupit vás. Vypněte prosím motor a vystupte z vozidla. Co? Stát a nehýbat se. Odhoď zbraň na zem a odkopni ji od sebe. Odejdi na... Rozumím. Já jsem nechtěl, aby mě vytáhl z auta. Kruci, to mi to jde. Ty krávo, otáhni toho chlapa. A předtím nás neviděli, předtím jsme dělali, že čekáme ve frontě, která se ale nehne, takže to jinak vám nic jiného nezbyde, než ty auta obět. No, zkusíme to ještě jednou. Naložíme tady pána do kufru. Dělej vy to, to je duba. Odevřem si bránu. A zkusíme zmizet. Ještě by to vlastně mělo jít. Tudy. Ne, tak tudy ne. To jsem si nevybavil úplně dobře. Budeme muset vody tudy. A zkusíme tady počkat chvilku. Jo, máme červenou, aha. Ty krásu, tak já budu tady čekat na zelenou asi. Už by to mohlo padnout, ale ne? Co? Ty vole, no! Já si... Na co tady stojíš? Kokot jeden zasraný.
No, ale vypadá to, že bychom jim mohli ujet. Já to zkusím. Kurva, to je slepý. To je slepá ulice. No jasně, kolik vás je, pánové? Já čekám na všechny. Na všechny z vás. Uhni ty kokot. Tak. Máme tam borce, aby se z toho zpamatovali. A dobrý. Už by měl být cajk. Už by měl být cajk. No takže to vezmeme do přístavu, no. Odvezeme Joe'a, vezmeme to do přístavu, tam to hodíme do moře. Nebo ne? Jo, na šratiště vlastně, k tomu Mikeovi. Jo. A tam on to zmáčkne do lisu, udělá z toho krabičku a i s pánem uvnitř. OK. To mi to vlastně nedošlo poprvé, já si myslel, že prostě stačí to auto zničit. Bohužel, no. Ale mohla nám to ta hra nějak naznačit, jako. Když po nás chtěj, aby jsme to odvezli na to šrotiště, tak to tam mohli rovnou napsat, jo. Odvez auto k Mikeovi a nech ho sešrotovat. Ne, oni napíšou zbav se diskrétně auta. Jak se prděl? Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Ještě se musíme ztratit teda si Mírovi tady. Ten by nás určitě dostal. Tak, a už jsme konečně u Joe'a. Opět. Fajn, jsme tady. Tak, a teď to odvezeme. Povstatila buď diskrétní, ono dokonce na mapce. Já mám dokonce na mapce ukazatel. Tak to je mazec. To jsem si vůbec nevšiml. Ale to není moje chyba, to je prostě chyba toho designu, týme se. Protože když vám hra napíše zbavte se těla, buďte diskrétní a hodí vám checkpoint, aniž by vám něco řekla, tak vy jako hráč přece nevíte hned, co po vás ta hra chce. Ještě když to vlastně vám ani neřekne úplně přesně. Jasně, že mi to mohlo dojít, ale ha, co jsem já slovinec. Tak, dovezem to tady slisovat. By mohl být jako konec téhle kapitoly, ne? To je vlastně pořád ještě ta kapitola... pokojová služba, pokud se nepletu. Tak, on se měl lisu. Tak. OK. A tady by měla být... Hotovo. No prdele, to byl den? No. Jako byl, no. Mám si třeba tohle. Ta
Tohle auto snad podle mě bylo i v Mafii jedničce, anebo nějaký jeho hodně podobný typ. Pick-up. Určitě tam bylo. To je nějaký starší model, ale to je jedno. My se vrátíme zpátky do našeho bytu. A už hrajeme skoro půl hodiny, jako no, moc jsme toho nevládli, ale co se nedá nic dělat. Ne každý den je posvícení. Teď mi budou ještě honit Benga. To je paráda. Prostě, když se to má posrat, tak pořádně. Jo, v pohodě. Takhle jsem se chtěl vybourat. Následuje rychle jedoucí auto. Neříkej. Rozumím. Já bych se jim potřeboval nějak ztratit, ale... Já je tady budu asi chvilku vozit kolem dokola. To by to taky šlo projet. Ne, tak já se ho nezbavím, bavila, já budu muset ho někde... setřást nějaký trejc. Tohle na něj neplatí. A hlavně jako nemám úplně dost dobrý auto na ujíždění... policajtům. No, snad se nám to nakonec povede. On to tam nezvlád. Jenomže mě snadno dojede, to je pytli, já mám špatný auto. Ale pořád ještě bych mohl zaplatit pokutu, ještě pořád mi svítí jenom ten bloček. No, uvidíme. Tady by se mohl ještě někde vysekat. Dvě policejní auta, proč? Jsou parchantí. Takhle možná, že to klapne. Tak, nakonec jsme se dostali domů. A... co dál? Co tady mám dělat? Jdi domů. A já jsem doma. Hej, hro. Já jsem doma. Mám jít spát asi, nebo co? Jo. No, to by měl být konec na téhle kapitoly, ano. A máme tady kapitolu 11. Náš přítel. A taky vůbec nevím, o co půjde. Taky si to úplně nevybavuju. Co to sakra je? Co to sakra je? Se podívej, ne? Odevři. Nejdřív teda si oblíkni to jinýho než trenky a tílko. Hezký, třeba tohle.
Hej, Vito. Hej, Vito. Dlouho jsme se neviděli. Jasně. Dlouho. Co chceš, Henry? Drink. Pojedeme mým autem. Tak fajn. Doufám, že budeš řídit, mě už to nebaví, ty vole. Ne, proč mám zase řídit, no, sakra. Asi víš, že Clemente je mrtvý spolu se všema ostatníma. Poslouchej, Vito. Vím, že zatím stál Falco. Mám strach, že se zase nepochatelé nehody. Zbyl. A co já s tím? Rozumím. Víte štěstě, no, ano. No. Hele, co se tebe týče, je mi fakt líto, co ti Clemente udělal. Ale nakonec za to zaplatili, ne? Kašlu na tu starou svině. Ve skutečnosti bych stejně radši dělal pro Falco. Takže říkáš, že se k nám chceš přijet? Jo. Možná by se za mě mohl přimluvit. Jo, jasně, můžeme se za tebe s Joem zaručit. Díky, Vito. Máš to u mě. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Tak jak jde život? Předtím nebo potom, co umřela půlka mých známých? Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to mluvíš. To je sranda, protože Joeova kámoše na parkovišti někdo odprásil. Tak jsem si říkal, že vy jste v tom taky. Joe, kamarád, o kom to mluvíš? Víš, ten malý smrad, který za Joeem pořád dolízal, jak se jmenoval? Mikey, Mickey, jak se jim kurva jmenoval? Myslíš Martyho? Jo, to je ten kluk. Měl hlas jako zasraná požární siréna. Jo, o tom jsem slyšel. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě? Hele, řekněme to takhle. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřekl. Víš co, ono je to stejně furt. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Poznal bych vás, kretény, na kilometr. Hele, mohli bychom už o tom přestat mluvit a nikdy o tom už nezačít. S tím si nedělej hlavu. Udělal si, co si musel. Hele, napadlo tě někdy, že by ses měl líp, kdybys dělal něco jiného? Abych pravdu řekl... Ty vole, já jsem zase zapomněl odbočit. Ani ne. Tohle jsem já. Tohle umím dobře. Jasně. A je z toho i víc peněz, než kdyby dělal taxikáře. Po tom průseru v hotelu jsem přemýšlel, jestli neutéct z města. Ale kam bych šel? Co bych dělal? Proto jsem přišel za tebou. To byla tvoje poslední naděje? Díky, hele, ale proč jsi šel za mnou a ne za Joeem? Jo, hele, Joe je v pohodě. Ale nějak nechci, aby za mě mluvil zrovna on, jestli mi rozumíš. Jo, tak to máš pravdu. Klídek spěchá, zapomněl jsem brzdit. Pardon, paní, to nebylo v plánu. Co se nás snažíš zabít? Hele, uchlit. Může to tak vypadat, ale... Nemůžeš s tím krámem zůstat na silnici? Neboj, znám zkrátku. Právě si přejel červenou. Přejel červenou? Ale neblbni. Henry, nevymýšlej si ty člověk. Jen se pevně drž a čekej, až se tam dostane. Ne, dneska mi to taky nejde, no. To se nedá nic dělat. Tak Henry, vylez z toho vraku a jdeme. Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně. I když v poslední době je nasranej furt. Nezazlívej mu to. Potřebuju si s tebou promluvit. O čem? Je to důležitý. Mám teď spoustu práce s Vinci. Něco na nás chystá a my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlápek, který ho dobře znám. Má strach, není si jistý, jestli půjdeme po zbytku Clementeho chlapů nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Clementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě. On už je tady. Jo, tak jo. Jdi pro něj. Eddie, tohle je Henry Tomasino. Henry, tohle je Eddie Scarpa.
Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa, kámoši mi říkají Eddie. A posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře. Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vinčem společně něco proti naší organizaci? No, já do tohohle většinou nos nestrkám. Ale jednou jsem byl s Lukou Gurinem u Lea Galanteho a Luka pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštvat Vinčiho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinči totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudeme jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Leo? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom ho mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Henry, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry poser. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám. Tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. No, tak to je pěkný průser. Varuj, jo, ano. To mám přesně v plánu teď udělat. Zajedeme za Lem. Ty, já tady vlastně nemám auto, tak budu muset vzít asi tuto. Hup, do prdele. Zdravý pro mě krádež vozidla. Jasně, moje štěstí. Rozumím. Probíhající krádež auta, pro nás sledujeme podezřelého. Potvrzuju. Co? Vystupte prosím z auta, pane. Takovou maličkost snad můžete přehlídnout, ne? Díky za příspěvek, ne? Dobrý! Tak jsme je uplatili, to ani nevím, že jde. To vážně ani nevím, že jde, ale utekla nám hromada času. Mezi tím, co jsme už dávno měli být na cestě k Leovi, tak snad to stihneme ještě. Tohle by neměla být úplně pomalá kára, i když bude teda pěkně těžká, je to nějaká limuzína. No, ale tímhle stylem se tam snad se tam dostaneme včas, no já úplně nevím přesně, kde ten Leo, on bydlí někde tam na kopci, takže nás čeká ještě ten kopeček vyjet. Ale já vlastně vůbec nevím, kde teď se nacházíme, protože tohle je snad jediná městská akce, nebo hra s otevřeným městem, kde bych si tu mapu nezapamatoval a tady já si opravdu nepamatuju, takže já se tady občas ocitám opravdu v situacích, kdy vůbec nevím, kde se na té mapě nachází. Můžeme si pustit rádio? Já mám taky pocit, že to nestihnem, protože čas už se nám hodně nachýlil. A už mi zbývá asi jenom pár vteřin, no, a jsem prdeli. Díky těm policajtům za to neskonej. Ne, to nedáme. Ty vole. Hmm.
mysle selhala, dej si to znovu. Tak ještě jednou, ty krávo. Tak, vezme si. Třeba tohle. A už bychom mohli ale jet, tak. A budeme doufat, že se tam v tomhle tekáči dostaneme včas. A snad jo, no. No, jasně. Proč? Rozumím. Tak, policajta máme z krku, i když tady na nás čeká další asi. Ne, to byl nějaký. Ten tam řešil něco jiného, tenhle borec. Ale bychom potřebovali tohle nemyslnout, tu odbočku. Mě fakt zajímalo, jestli se tam stihneme dostat, protože mi přijde, že ty hodinky utíkají nějak pekelně rychle. Uvidíme, kolik pokusů na to budeme potřebovat. Protože podle mě na tom nejsme o moc líp než v tom pokusu předtím. No, ale máme čas, měli bychom se tam dostat. No, nebo taky ne, protože já nevystoupím dost rychle. To si děláte kusy. No, dobře, no, tak já si to dám ještě jednou. Mě to vůbec nesere. Při už jim to vypnu jo, a mafii si zahrajeme zase za 14 dní třeba. No, teď už nám to tady ale konečně loudlo docela pěkně auto. Opět policie, ano. Pravděpodobná krádež vozidla. Potvrzuju. Probíhající krádež auta. Ty krádo. On mě vytáhne z auta, i když stojí 3 metry vedle. No, jako dobře, no, dobře udělaný. A já dneska neplánuju rage. Takže si to prostě dáme. Zase tu jeli policajti. OK, tak ještě jednou. Musíme si ty policajty pohlídat, no. Bylo mi potěšením, pane Skalete. No, mě taky. Už mi to teda sice trochu leze krkem, ale... Bylo mi potěšením. Pani! Nebojte, na vám není pozor. Pani, vypadněte. Díky moc. Tohle si policajti nevšimli. To je pecka. Tak a teď už jenom rychle. Se ještě podívám, jestli nás ta navigace náhodou nežene nějak blbě. A proto to třeba nestíháme, ale... Ono to vypadá, že to asi... Je opravdu nejrychlejší cesta tohle. Tak teď už to snad dáme, máme rychlý auto. Nemáme v plánu se vybourat. Policajti odbočí tady, pěkně hezky, ano. A teď už to jenom stříhat co nejrychleji. A teď už to musíme dát, tohle autě.
Ano, přesně to jsem chtěl. Jasně, nebyl do nás narazil, zatkneme ho. Přesně to jsem chtěl. Potvrzuju. Nabouře do policajtu. Potvrzuju. Dobrý nápad. Kruci. Kdybychom to měli dát v suchém triku, podívejte na ten čas. To je ten čas, co chceme, aby tam byl. Všechno jde podle plánu. Dobrý. Takhle to stačí, si myslím. Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku vrazím do říči. Leo, schovej to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co za skurva blbneš? Okej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít, chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinci něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nacpat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti Jak němu. Jak to víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Proboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblíkni se a zmizíme. Proč se nezbavíme té gorily, kterou na mě Karlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekáme. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem ho na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, tohle to nemám čas vysvětlovat. Každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady, sakra. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět. Musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. Musíme se schovat? Ty vole, ale kam a jak? Možná, že se vejdeme sem. Zblásnil ses? Cože, oba dva? Já nejsem buzna, nebudu se zavírat do skříně. Za les nemáme čas. Nemačkej se na mě. Posuň se. Ne, ty se posuň. Smrč. Hej, doufám, že to je tvoje bouchačka. Žobu. Kurva. Oh. Co to je? Henry. Vito. To je tvůj kamarád? Ne, jenom si chce pověsit kabát. Tak jo, vylez. Vylez konečně z té skříně. Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš? Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dá jedy kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla a chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A tady jsou lidi, kteří mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito. Jež. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl.
Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Tohle mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tím kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. Nejdřív musíme vypadnout. OK, tak vypadneme. Tak nakonec to dopadlo dobře, já jsem myslel, že ho opravdu zabijou a chvilku jsem si říkal, jak to vlastně vývojáři pak vyřeší na konci, protože tenhle pán se určitě objeví i na konci hry. Já jsem mu určitě tohle auto, protože to ještě nemám a vypadá moc dobře. To. Teď bych ti byl vděčný, kdybys mě zavezl na nádraží. V tomhle městě bylo fajn, ale je na čase rozloučit se. To tam půjdeš v pyžamu. Na to si vsaď. Radši budu živý a v pyžamu, než mrtvý a v kvádru. No, v pohodě, mohl si klidně sedět. Řekneš Frankovi, co se stalo? No jasně, ale neboj se. Nezmíním tvoje jméno. Už tak budeš mít spoustu starostí. Díky. Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo, víš? Co si čekal? Že budeš přísahat, vezmeš si hezké kvádro a pak to bude jeden velký večírek? Karl byl vždycky mizera. I na lidi v tomhle biznisu. Varuju před ním Franka už roky. Tak a co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím do teplých krají. Zítra touhle dobou budu sedět na pláži a popít nějaké to ovocné pití s papírovým parablíčkem. Pokud mě chce Karlo zabít, tak nemá smysl tady zůstávat. Jinak brzo dostanu vstupenku do márnice. Není to trochu drastický? Ne, stejně jsem chtěl odejít na odpočinek. Až budeš v mém věku, Vito, připadnou ti všechny tyhle intriky trochu zbytečné. Frank se nikdy nemění, on je rváč. Dneska poslouchá mladé horké hlavy, které mu říkají to, co chce slyšet. Pokud si chce hrát na šerifa a jít proti Karlovi, může to udělat i beze mne. Jen je mi líto, že ses do toho namočil. Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vito. Jen mi slib, že už nikdy neuděláš takovou blbost jako dneska. Riskovat takhle život, jen aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si užij dovolenou, dědo. Já se tady umíc. Hej, já tohle auto chci. Dobrý den, paní, já si to půjčím na vteřinku, jo? Nevadí? Jsem rád. Ty vole, tam zase byli policajti. Do... Kruci prdel! Furt tady budou jezdit ty kokoti. Potřebuji jenom tamhle šťouchnout do toho modrýho krásného autíčka. No, to je celý. Prostě... No to nešlo jinak, přece ho tady nenechám, ne? Takovouhle parádní káru. Si hodím do garáže. Wow.
Já jsem si to myslel, že ten týpek, pro kterýho pracujem, že jede v těch drogách. Už to, jak tam mluvil ten... jak se jmenoval, sakra? Ten Teplouš. Jak jsme ho v těch jatkách zastřelili, tak... nebo oni ho tam vlastně, si kluci si ho tam podali, nevím, co s ním udělali, ale nakonec jsme ho dostali, ale už ten o tom mluvil, ten to tam naznačoval. Že vlastně... ten borec, pro kterýho pracujem, že... je úplně, že jakoby jede v drogách, on to neřekl úplně jako takhle natvrdo, ale z toho rozhovoru to bylo cítit. Že vlastně, my vlastně nejsme úplně na té OK straně, my nejsme na straně těch dobrých. My teďko děláme pro chlapa, co jede v drogách a... Co tady děláš? Vito, nevím, co mám dělat, nemůžu se vrátit domů, už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo, vidět koho? Erika. Tvýho manžel? Pije a pořád někde flámuje. Je, on tě bije? Ne, ale někoho má, vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Ne, Vito, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by se s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Kde je? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou bývá to. Bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude seka dobrot. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Je, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš? jo. Jenom mu trochu domluvíme. Pamatujete si na Kmotra, a teď nevím, jestli to byla dvojka, druhý díl Kmotra, na Sonyho, jak tam jede za tím stoubencem a rozseká o něj popelnici na ulici. Tak přesně tohle mi teď připomněla tato mise, protože to určitě nedopadne jinak. Ale víte co? My se na to podíváme až v příštím díle, protože my už hrajeme celkem dlouho a já nevím, kam až tato mise bude vlastně teďko zasahovat. Takže my to tady ukončíme, rozloučíme se a zase se uvidíme až příště u dalšího videa, takže do té doby se mějte všichni krásně. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě hoďte like, nebo si klikněte odběr, jak chcete. Koukněte do popisku pod videem, kde najdete odkazy na nějaký další naše série, co hrajem, a nějaký další zajímavosti. A to už by bylo teda pro dnešek opravdu všechno, vy se mějte krásně, já se s váma loučím, moc neblbněte do příště a příště zase na viděnou.